Kává se Seleko! Sejme. Mám ho! Je to úplně primitivní tohle, dejte mi něco složitýho, dejte mi zbourat třeba World Trade Center. Kávo, to jsem neřekl tohle. Viděl jsem se v New Yorku před 23 lety. Super. A vždy jsem byl obyčejný slušný kluk. Můžu to nastavit pro mě? Na univerzitě v Kolumbii a studium fyziky jsem ukončil s výborným prospěchem v minulém školním roce. Můžu si nastavit stream pro mě? V létě jsem si domlouval schůzky na různých univerzitách a pokoušel jsem se zajistit si budoucnost. Až se mi konečně povedlo to, co jsem si nejvíce přál. Super, a profesor Silva z Berkeley mi nabídl možnost udělat si doktorát v oboru aplikované fyziky, který sám řídí. Hustý. Splnil se mi sen. Skvělý, mě by se splnil sen, kdybych si mohl nastavit... Zbalil jsem kufr a připravil se na cestu do Kalifornie. Chtěl jsem jet autem, protože mě čekala dlouhá cesta napříč celou zemí. Zajímavý. Od jednoho pobřeží k druhému. Fakt, vůbec jsem netušil, jak dramaticky se mi může v příštích dnech změnit život. Mně se změnilo rozlišení dramaticky. 2000 years later. Na každém kroku mě čekaly záhady a tisíce nebezpečí. Hej, pamatuješ si, Brian, jak jsem ti říkal o mém rozlišení? To bylo tedy dobrodružství. To mi povídej. Hej, Twitchete! Twitchete! Měl jsem za svůj život pár holek, ale naštěstí nemám. AIDS. Ježiši, posel smrti flashbacky, kávo. Zaparkujeme vzadu na parkovišti. A tam si dáme jedno kolečko. Co to tam jde? Sterák! Sterák tam jde! Ty vole, WTF. Prosím o klid. Přijde chvilka poezie. Pro nového subscribera. Ikoris hledal to, co je nejcennější na světě, než zjistil, že to nejcennější na světě je právě jeho klitoris. A kdo nečekal, že zrýmuju Ikoris a klitoris, nejspíš asi nezná to, co je můj rys. To znamená perfektní humor a nic víc, a jelikož Ikoris ví, že nic víc znamená dát sub a víc lidí víc ví. Takže díky za sub, vítej v hudu, ať se ti tu líbí. Já jsem, hej, když je tam díra, hnedka za ním je díra, hned za ním, kámo, hned za ním je díra, můžeš mi to, vidíte, kde, vidíte, jak je tam ta díra, vidíte to? Já nemám slov, vole. Běží ze shorta. Já jsem si něco rozbil, co to je? Ty vole, co jsem rozjebal? Já chci vidět doga. Koukni do kalhot, vole. Tak ho zbuď. No právě, tak ho zbuď, ať jde hrát taky, vole, potřebuji batýho. To je pravda, no. A co to je koala? Teda koala. Jo, koala. Jo, jo, pičo, jo, jo, v obyváku mi spí koala, Blade. Já jsem si šel koupit kávo psa, nechtěně jsem se, vole, přešáhl, víš, vole. Jsem šáhnul do špatného kotce, vole. Hej, doufám, máte všichni premium, doufám. Jasně, všichni máme. Máme všichni. Všichni máme premium, neboj. Proč se smějete? Protože ho nemáme. Debil. WTF? Ne, Blade, nezačínej zase, kurva. Zase, kámo, jako na tom tom. Halo? Na tom píči. Ježiš, ne. Kámo, já se tady pak pouštěl, já jsem to úplně chcípal. Jo, tak měli do zatý čuráku. Jeden MP, hauze. Jak je to poprvé? Já se slyším, já to. Já to vyslalo. Ten luxusí, kurva. Hej, jeden konektor. Počkej, dám ho dozad. Kámo, to je ještě vtipnější, když to zažíváš, než ty vole, když jsi to viděl na videu. No jo, to je pravda. Hej, konektor. Počkej. Tady to si děláš prdel, kámo. On zrovna dělal nějaký strafe. Report. Je minus Bčko. Nice. Minus druhý, pojďte na tebe. Nechoďte mít. Výborný smoke, doufám, že se všem líbí. It was at this moment that he knew. He fucked up. Sorry. Ty vole, skurvená slepice. Já jsem fliknul slepici, ty vole. Co nevíš? Oni neznají ten song, takový ten starý, jak tam zpíval takový ten černoch a že vaj kiki, wakiki a a koko kapi, koko kapi. To je a ty mi taky nezná. Kamo, já si myslím, že žádný song. Nemyslíte, že šli Ačko jako pravý boti?
Šli? Šli Jáčku jako pravý boti. Ještě se jmenuje bot, kámo, ten co ti zavrát. Ještě hrál za bota, vole. Hoši, hoši, 12 kol jsem tahal main, aby tam člověk jebal za smoke. One way smoke jsem se pomázal, 12 kol! A poslední 3 kola, co nemám gun, tam začnou chodit, vole. Bude rád! No hajte, vole. Výman ti, pičo. No je na midě, vole. Čuráku! Ty jste bezměno, mě zapte! No piče! Kámo, já jsem tu schovaný, vole. Viděli jste to někdo? No piči, vole, už jsou horou, vole. Žlí za rok, vole. Vem ty asi. Proto ne?